hráči. Ty seš hrdina. Ty seš hrdina. Modro bílá, v tom je síla, v tom je síla, Spartak. No to, jak to probíhá? Vypadá to zatím do věku, není to špatný. Jo. Ale co to gól? Hej! Čau. Čus, vole, dražší. Jedeme z lety, jedeme! Ta je do hlavy, aby rata je do hlavy, aby rata je do hlavy, aby. Spartak, jdeme! Holky, to je taková zima nebo co? Jo. Teplá láska. Láska za chvíli. Holky, pusá, je to se všechny. Síla, to mi síla, Spartaku, hej! Moje pyrotechnika. Jaba, jaba, du. Máti na osvob! Máti na osvob! Méně kontrol! No. Tak dneska, jak jsem Mila říkal, že je špatný kotel, dneska je úplně perfektní, dneska je hodně dobrý, moc lidí ze žlépů. Výborný formál! Mám rád žlepy, mám rád žlepy, jo, to je ono, žlepy, vole, kary jsou dole, žlepy, vole. Jak to vypadá? Vyrem. Božské, mážem si řešku. Hele, jo. Co tady nedělá? Jedete čuras? Čura, jdeme čulíkat. Aha, tak to se jo, takže jdeš na záchod? Cože? Tak jdeš na záchod? Jo, jasný, pojď se mnou. Jdeme na záchod spolu. Pojď. Cigá, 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 hej, hej, hej! Hej! Cigá, cigá, hej! Dneska to vypadá skvěle, protože včera jsme byli pít, takže dneska je to úplně. A kdo byl včera na sračky nejvíc? Najel Christian, salám, jo, já jsem vůbec nepil. Fando, vole, jak se vyvedla včerejší akce, vole? Včera se vyvedla úplně krásně. Jsem nalít ještě od čerejška, takže mi je úplně fajn. Pivo! Vodka! Šamáne, děkujem! Jiren, přijdete taky fandit? Co? Přijdete. Ale kde dávají důli? Jo.
No, nevím to jistě, no, ale chci, že jo. Vedeme 1-0. Vedeme 1-0. Tak to vedeme. Maťo, Maťo, na to lízátko. Skvělý, úžasný, nejlepší ten. Je sladký. A to lízátko, myslím. Jo, je. Je moc dobrý. Ono to přijde, ono je to zatím hodně počkej, ono to tady. Koho, ty kuchy. To nemyslíš vážně, ty vole. Ty vole, to myslím vážně, smrtelně vážně. Budeš tlustej, ty vole. To nevadí. Klobása spadla, ty vole. No není, dělám rozhovor s Barčou Binderovou. Tak Barčo, co jsi měla dneska k obědu? Hele, my jsme kachnu. A ne, ty jsi první měla k obědu knedlíky, kachnu a zelí, jo? Jo. Kolik jsi dala knedlíků? 4. Kouka dres, kouka dres. Budeš to? Co tam máš napsaný, jo? Babičko, prozvej. Jevan, co to je, ty to je jedno, no. Terča! Překvapivý Terča. Hvězda! Riders je super! Hvězda Riders je nejlepší! Zdravíme, Huba jedu! Oči panzi! Čus! Čau, kámo! Jo. Jedu na koni, Ježišmarja! Tudu, tudu. Jo! To je voda! To je voda! Co tady znásilňuje Terču? Co kecáš? Co máme s Barber rádi, že? Jestli vás firma pokouší! A to? Máš tam ten grog, vole? Děkuji ti za grog. Máš tam... Tady máš toho půl litra, ale to je tak na vyhoze. Vidím tekutý chléb národa našeho. My jsme Slavie! My nejsme Sparta! My jsme ti Rangers, stažerská parta! Ty mi tam drž plka. Prde. No tak přijdej do prdele nikam. Co se musí nasrat? No, ostatní na tom uhráze a v čásle u Lidlu. Meky nedryl, my se chceme, my se chceme, my se chceme, Meky nedryl, hej, hej. Co tam máte, bo? Vadu. Tak už asi k tomu čuknu, či je to... Fuj, ty vole, zjistí prasná. Dobrý návodu. Všichni mají koukám do pinku. Nazdár. Čolky. Ahoj. Co to mi posu? Co? Tady ševče, ty vole, hlavní ten. Čondro. Čů, zdravši. Čolky. Pojďte, už děláme go! Ty vole, byste mohli tam křičet, vole. Se máš? Zdravím. Já mám takovou šťávu. Šťávu, jablečnou šťávu. Jež moulý mok. Chudná, chudná. Má moc, no. Nádej se. Kurva, dík! Ovno! Ovno! Spartáš hlady! Října 2008. Jo, aby naše příští generace věděli. Jo, prdele, vole! Tak ať si paní, tak jí tak, vole! Jezo, vole! Jo, prdele, vole!
jo jo jupi jupi jo jupi jo singi jo jo jupi jupi jo singi jo jo jupi jupi jo jo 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 jupi Dobrý den, pane Vašiček. Co říkáte na atmosféru? Zatím je to dobré, že? Zatím je to dobrý, no. Jsi koukal, jak byla ta soutěž? Aby to bylo až po jeden zpátky. No, no, v pohodě, že? To pískáš co, vole? Pískáku! Máš brýle! Jak vlako si! Ty mi padlej v oči, ne! Dej kameru dolů, podívej se na našeho sotku. Tady. Ty vole, a už jen prostě tady sám. Fight! Pak to večer sama trčá. Víš, se těším? Já se těším fakt, až pojedu do práce. Objednám si ten steak, tyjo, s tou sejrovou omáčkou a nažeru se pak. Steak se sejrovou omáčkou. No to a šer sama. Laky. Ahoj. Ahoj. A co budete na příští den? Party na Šumově. Jak to? Rozlučka s fotbalem, ne? Biskupice! Biskupice! Já je biskupice! Napiš se sunaru a tam jde! My, kapitáni, připíjíme slovy o prezervu. Kdo umřel, Davide, kdo umřel? Je nám to srdečně líto, ale dneska to odsede stará garda. Ještě asistent trenéra, vole. To hustě, vole. Do mě nakreslí ksicht. Do mě chce zmalovat. Peníze na prase. Paňáko, a ty jste říkala hovno. Jo, říkala jsem hovno. Jdeš? Já, vole. To je nějaký Spider-Man, nebo nějaký satanista, ty vole, vypadá, vole. Ty kundo, nehrb se. Nehrb se, ty vole, jdu se, že ránu. Posral jste, vole. No, ty jsi to posral. Váže, promluvit, vole. Peníze, rozumíš, vole, my nezaplatili, vole. Na plat nikdo nepůjde bez jedný promile, vole. Lihy nám teď přečte, co se tady vůbec děje. Ano, dneska hraje stará garda proti Chumo Riders. A to jsme my, to jsme my. Dobře, kluci, dobře jste hráli. Dobře, dobrý výkon. Dobře, kluci, holky, že? Brána. Brána, asistenta, abstinenta, jo. Stoper, lihou. Ten stoper bude asi Venda. Venda, dobře. Ty vole, ten nádhera z Dinku, vole. Vlnka, tomu dáme čtyrku. Dár. Od malinka říkali, že jsem vždycky byl jednička, takže je to jasný. Vanda bude vysunutej hrob. Jo, už jsem zde. Číslo 4. Ševa. Levej back, Ševa. Čest. Tady hrdé, pochodci. Fyzicky jsem na tom ještě líp, tyjo, akorát, že nevidím. To jsou rýboky. Ne, to jsou diadory. Rider, zjedeme, pořádně se rozhejbeme! No! Jako v těch močovicích, jak zavěsil hlavou. A máme tady hvězdu z Chelsea, Petra Čecha. Já zdravím tady Českou. Mě už se nebaví hrát, já už to hraju jenom pro radost a mě ty peníze fakt zkazily a mě to o to fakt nejde. Ale potřeba je brát, vole, přes párky a zrovnou to zbrzdit. Gádi nám ráz. Počkejte, já jsem silný.
Jdem! Makáme! Makáme! Pojď, vole! Makáme! A ní taky Pepa Klíma! Jdi jsme vás nebaví, hajzlové, vole! Ty jste kurvi, ty vole! Boši! Umíráme na hrubu! Jsem si vidět, vole! Máte pro nás vlky taky na hrubě, vykupaný někde! Připravený! Ale, pojďme, pojďme! Jedeme, Rangers! Jedeme! Jedeme, Rangers! Jedeme! Ty co, trenér, Mourinho, jak to vypadá? Jste spokojený s zápasem? Jsem spokojený, dali jsme v první minutě góla, já si myslím, že to byl kvalitní výsledek, ale jak sami vidíte prostě, terén, klouže se to, hráči mají kopačky s malejma špuntama, ale přesto se snažíme a myslíme, že to zvládneme, dokážeme to. Ona jim je těžko, těžko jim je. Hospoda zavřená, a ne diskotéka. To nic, já tě dobrý! Můžu vám říct k tomu jednu věc, myslím si, že ta penalta, co nebyla na nás písnutá, byla opravdu neprávem, jako jo, terén se klouže, všichni padají, jo, ale byla to chyba, jinak bychom vedli 2-1, jo, byl to krásný gól, ale prostě rozhodčí vypadá, že je prostě podmáhnutý, nebo já nevím. Podáváme stížnost a máme náhradní rozhodčí. A ještě jim radím, vole. Tam. Takže je to, střela z prvního gólu, tyho. Parádní gól. Prdeli, tyho. Nebo shodíme se na ně. Prdeli, fyzička, tyho, nemůžu, vůbec nemůžu dejchat. Ale to prostě v klidu dávat ty balony od nohy. Ať běhají oni. Ať běhají oni a balon. My si to budeme dávat do nohy. Tady další střela z parádního výstavního gólu Keša. Co jsi při tom myslel, při tom gólu? Že to netrefím. Alkohol, to je prostě, jeho málo, hráči málo pijou. Tisková konference bude až po zápase. Nemůžu vám podat žádné informace. Uplatky. Chytáme ty balóny! Kapříci! Absolutní nedůraz v balónech a dohrávání souborů. Absolutní nedůraz. Máš to prasklý, vole. Takovou krásnou opici, vole. To je rádera. Prčo, prdni ho tam. Markovice, Slovice. Vrnice, Markovice, Slovice. Sebranka z Vrnic. Pomestí je vůl, vemte na něj hůl, nebo na...
radši Sukovici, vemte ho z tý pofalici! Come on! Už je tu víkend, to je ten čas, do kotle půjdem, vyzvat si hlas. Hele, ale jí to tam teče. Spartan, podrobíli, lépe, podrobíli, všichni, podrobíli. Tam ne, vole. Pašku neblodný, vole. Čus. Popelky, vole, přebírají, vole, to. Drčo, jak tě, je tě hrozně prý špatně? Úplně šíleně, vole. Co spila všechno to? No asi litra tři čtvrtě vína, čověč. Kam to, Terko, volízeš si toho kubika na hřišti, ten levnější. Fak ne, hele. Terko, hola. Zatí ten nanuk. Terko. Co pájo, jak jsi přijel na naší zápas? Já už nevím to dobře. Krtince nakonec můžou být i užitečné. Ale to nemusíš ale natáčet tady. To jsem dřív otočit, tady jsou taky. Na říši letě. To je ono, ty. Tohle není hřiště! Kurva, přivez traktor, zasázíme brambory. Ty pičo. Jak níš, vole? Ty vole, za tu černou ruku, ne za to zelený, vole. Ty ťurver. Co? Takhle. No. Riders! Šumava! Sejdeme se u piva, šéfu je to piva! Ej, nemáš mi na chleba, ale. Čel, zelená je tráva, tvorba to je hla, a rozhočí je kráva. Jak se na ně hraje? Letí krtek, letí, za ním letí líra, Spartáku fandí, taky Pepa Klíma.
To vyšívala Terka. Já si dám bramborovou, už jsem mohl. Těžko bude. Nechte toho. Tak zás do bublin foukám, bublin spousta kolem mě. Spartak! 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 To je síla! To je síla! Tam nás nikdy! Tam nás nikdy! Neumírá! Neumírá! Barví naše! Barví naše! Modrobílí! Modrobílí! Společně vždy! Společně vždy! Dojdem cíli! Dojdem cíli! A proto! Ať to už tady! Vyrovnáme. Jasný! Vyrováme! Vyrováme! Tam ty, co proti ní má hodně časová. Dajeme! Hudy kel. A můžeš ještě nějaký jiný zprostý slovo? Čuráci, pičusáci, kum ti to máš šutr na Simu? Ne na Simu, na tohle z toho, nějak to nevychází. Spartak! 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 Tak ty seš Magor, bo! Jde to pryč, ty ho! Ne, Magor! Radši se věnuj fotbalu, vole! Stejně tomu nerozumíš, tak aspoň to nejde hrát, ty blbečku, vole! Jak jsi zpívala? Velký milujete, nebo proč to srdce? Vyhodil si ten transparent, tak to tohle své štětí tady. Jedeme Spartak!
Tady hlavní šéfové, Venda. Ahoj. Ahoj. Tady Lukáš. Ahoj. Píská. No tak to je v prdeli, no. Pak si vzali sud, vole, my jsme normálně živo vzali sud, tam má rotáli, až na sjezdovku. Se ho pichli do sněho a tam ližaři. To je dobrý, vole. A my máme točili, vole. Budeme mi v čem hrát? A vy? Máme dresy. No, teď to říkám, oni tady nejsou. Stala se taková nemilá věc, nechali jsme drezy na Chumavě. Právě se nachází mě v serpentinách. Zborně to sám krupí. A proč chodíme teda na pouka ty atrakce, můžeme jít jedet bořou? Zapade. Zapade. Žlébský kurvy, to jsme my. Skokane hop! Skokane hop! Skipy! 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 Učera zrysáček, učera buben! A svala! Pano, kůžová, pano, kůžová, kůžová, hele. Hezky. To je ten dým, ne? Proti kocel. Série do Soběšína, nechápu proč v kutnorský lize jedeme 300 kiláků někam do prdele kvůli tomu. Spartak! Spartak, žlavy! Hej! Jdeme se vyčůrat. Přišla doba chcání! Přišla doba chcání! Ty jo. Ale viděli jste tu ruštěku. Hoši, já se natočím zepředu. Jde v peklo! Je chatařská oblast, tvoje jednoto, říkni. A už jdeme spad hodně. Nikdy neměla bys zhubnout? Musíš zase tě hodnout. Děláš, že jsi zase tě hodnout? Děláš, že jsi zase tě hodnout? Dále upozorňujeme cestující. Vlak bude opožděn z důvodu ztráty lopatky na uhlí. Děkujeme za pochopení. Kud si jedeme, jo? Aby jsme to stihli, než se ztratí ta lopatka. Tady za má bubra. My jsme včera spadli. On půlku vylil, tyho. Chce si pěstovat bíbra. Když jsme šli domů, tak jsme spadli. Tak 10 let zpátky. Tady zase hodí jenom na prdeli. Počkej, hodím, hodím na to smolé.